kravina. Čemu nerozumíš? Čemu nerozumíš? Úkol zní jasně. Zlikvidovat. Do šrotu. 007 prostě zmizí z tohohle světa. Zmizí a bude zmizelá. Stůj. Tak já jdu pro něj. Díky. Stůjte. Uvěřit. Dalej! Dalej, otevírej. Tak pojď ty šunade. Zavírej. Tam! Tak děti máme ty smrade. Takovej malej. Co s tím provedem? Uškrdíme ho. Ty blbě, chceš uškrtit železo. Tak ho necháme skorodovat. Zreznout ty vady, že jsme gangstři takhle jako gangster. No a já si budu mluvit, jak budu chtít. V tom případě vám šéfu budete vyhodí. Tak co s ním uděláme? No hele, šéf volal, že jsme ho vzali a prostě zabili, zakopali, ať už si nikdy o nikdy nedozví. Věděl bych o jednom řešení. Prodáme ho do kovošrotu. Ne, zakopat. Kopat? Kde? Tam! Nevylejzej. Rychle, svižně. Jeď, tě platím. Ještě jednou a je to. Pomsta bude sladká. Kriminalita v orientačním věku. Policie pátrá po uprchlé kontrole 007. To je známé jako James Control. Je obviněn z hrůzného činu pokousání 2 míromilovných a velice vážených občanů našeho města. Starosta města dokonce vypsal odměnu $100 000 za jeho dopadení. Je nebezpečný a může být kdekoliv. Neuvěříte, co se mi stalo. Si před 2 týdnama jsem byl na závodech a jdu na kontrolu číslo 7. I v popiskách byla 7 jako kontrola. No, tak k ní běžím a tamhle krmelec vidím, je za ním, vidím stánek, tak běžím, už vidím celý lampion a najednou do mapy se kouknu, na buzolu s mapou pořádně na další kontrolu a najednou koukám, on je pryč, ne? No tak jsem mi tam celou prohledal, ale jsem už nenašel. Hele, to se mi taky stalo. Fakt? Byla to kontrola 007? No, přesně. No, tu jsem měla u kamene a když jsem tam doběhla, vůbec nikde. Ale já jsem o ní slyšel příběh, že prej pokousala nějakou babičku těma kleštěma a vynulovala nějaký čipy prej. Já jsem taky slyšela. Jsem ji měl na louce a normálně jsem k ní běžel a pak mi začala zdrhat celý Ale louce. jo, to jsem měl taky. Na záchodě myslím utekla, ne? No, nebo nějak... A vím, že to tam pak hrozně to tam pak smrdělo. Smrdělo. No. Nebo, ale že už ji dávno nevyřadějí, teď tam musí být milion. Ale oni jsou na ní teďka ty plakáty nějaký, že se hledá. Ona prý nějak utekla nebo tak něco. 100 000. No fakt. Jdeme ji fakt? Tak jdeme hledat, ne? Jo, jdem.
Jo, dělej, pojď. Sedmička. Jo, jdem, pojď, půjď. A k jednoduché kontrole se blíží náš slavný závodník, eliťák Honza Bořil. Je to jednoduchá kontrola u posedu, ale co se to děje? Kontrola ubíhá, ale on na ní vyrzraje, schová se do posedu. A kontrola se vrací. Ano, je to tak, malý. Utíkej! Pojede ten